Myšlenka o postavení rozhledny vznikla asi před 15 lety, kdy na tomto místě v minulosti, v době dávné, stalo nějaké myslivecké zařízení, které sloužilo samozřejmě myslivcům, ale taky sloužilo k té potřebě se rozkouknout kolem sebe. S tímto nápadem jsme přišli v zastupitelstvu společnýma silama. My jsme i prakticky začali projektovat, projekt byl hotový asi před 10 lety. Protože tam ty náklady byly původně asi 1 200 000, hledali jsme nějaké dotace, nějaké peníze na to, aby jsme mohli trošičku tuto akci podpořit a nemuseli platit ze svého rozpočtu. To se vlastně povedlo až loni, kdy jsme se spojili s Eurogymem Silesia a v rámci stezek rozhleden jsme toto realizovali. Rozhledna je celodřevěná na betonovém základu, celkem měří 20 metrů a to výhledové místo je ve výšce 12 metrů a je ve výšce 467 metrů nad mořem. Z rozhledny je za pěkného počasí vidět celé panorama Beskyd, Oderských vrchů, Jeseníků, včetně pradědů, a poté ta ostravská pánev, vidíme centrum Ostravy a vidíme i část Poruby, dokonce vidíme potom u Beskyd i Hostinské vrchy. Stavba rozhledny je samozřejmě přilákání turistů, přilákání občanů i z okolních obcí do naší obce, i když tato rozhledna stojí nad Slatinou na nejvyšším bodě. Stojí tam proto, protože je tam nejkrásnější výhled. Samozřejmě peníze se možno dali použít jinak. Někdo má rád chodníky, někdo má rád nějaké jiné věci. My už ty chodníky tady máme, čili my to máme zabezpečeno, co se týká chodníků. Cyklotrasu taky máme přes Slatinu, takže tím jsme chtěli podpořit tuto oblast, co se týká turistického ruchu. Samozřejmě máme co ukázat. Máme spoustu hektarů lesa, kde jsou krásné procházky, i když neorganizované nebo nějaké turistické stezky, ale dá se tam pěkně projít. Využívají teda v současné době hlavně cyklisté. Co se týká té návštěvnosti nebo co od toho čekáme, máme tady sjezdovku, která bohužel v současné době trošku pokulhává, takže jsme chtěli nabídnout jinou alternativu pro ty výletníky, kteří tady jezdí hlavně teda na kole cyklisté. My díky tomu, že jsme se spojili, nebo že jsme ve spolupráci s Euroregionem Silesia, takže jsme se nějakým způsobem začlenili do sítě rozhleden v rámci tady toho severu plus Polsko. Takže to jsme využili. Čekáme tady taky o to podporu samozřejmě místních podnikatelů, tím myslím pohostinství. Samozřejmě taky jsme součástí nějakých turistických oblastí. My jsme součástí turistické oblasti Poodří, Moravské Kravařsko, s kterým je velice dobrá spolupráce. Jsme i členové MAS regionu Poodří, takže i v rámci tohoto té spolupráce chceme i my něco nabídnout. Jsme nějak pozadu s naší ukázkou nebo s naší alternativou nebo s naší aktivitou. V podstatě dnešek a otevření, nechci říct slavnostní, to asi ještě bude, ale zpřístupnění rozhledny na Slatině je jeden z prvků celku komplexního řešení na v aktuální situaci přípravě a zpracování turistického přeshraničního produktu s názvem Silesianka. To přeshraniční je tam důležité, protože se jedná vlastně o česko-polský produkt. Do tohoto produktu bude zapojeno nejenom rozhledny, které vznikly v rámci výstavby fondu mikroprojektů, jako malé projekty, ale i těch stávajících rozhleden, které se na území Euroregionu Silesia nacházejí. A půjde vlastně o to propojit všechny tyto rozhledny v nějaký komplexní produkt a nabídnout turistovi zhlédnout postupně všechny tyto objekty, nejenom na české, ale i na polské straně. Na české straně je to už v pořadí třetí rozhledna. Jako první byla obec Sosnova, kde byla otevřena v podstatě bych řekl obdobného ražení, taky dřevěná konstrukce této rozhledny. Pak to byla rozhledna v Odrách, konkrétně Veselská rozhledna, a tato rozhledna ve Slatinách je třetí v pořadí. Bavíme se o české straně. Na polské straně vzniklo toho času již 5 rozhleden, 6. se bude teď stavět.
Čeká nás ten produkt Silesiánka, ten se začne teprve tvořit od letošního podzimu. Je to ten přeshraniční produkt, jak jsem zmínil. Součástí tohoto velkého přeshraničního projektu je samozřejmě vytvoření toho produktu, ale i součástí je doinvestování a dovýstavba dalších třech rozhleden. Jedna je v Jeseníku nad Odrou se připravuje, druhá v městě Budišov nad Budišovkou, tady nedaleko, a třetí město Vodislav Šlonský, kde se jedná o rekonstrukci, bych řekl, takové historické romantické bašty. Takže toto je vlastně ten smysl, který teď aktuálně procházíme. Věřím, že se nám to podaří během toho podzimu, řekl, tu měkkou část rozjet a dotvořit celý ten systémový projekt, protože ten jeho prvopočátky už jsou od roku 2016, takže je to takový dlouhodobý proces, opravdu komplexní systémové pojetí a příprava, do kterého se zapojili i některé naše členské obce a města. Aktuálně tím, že probíhá výstavba těch některých prvních rozhleden v rámci fondu mikroprojektů, tak by řekl, ta propagace je taková ještě na, jakože v plenkách, když to řeknu. A právě od toho podzimu by se mělo začít tvořit ten systematický a systémový produkt, který zaujme veškeré ty rozhledny. Jo, takže ten turista vlastně v tuto chvíli o tom možná něco ví, ale ten samotný produkt mu bude nabídnut až v následujících letech, kdy bude, vytvoří se. Jo, je spousta prvků, která jsou vlastně připravená na to, od věrnostního programu přes různé wanderbuchy, různé letáčky, brožurky, webové stránky samozřejmě, a to ještě i v takové souvislosti, že aby to bylo samozřejmě trošku motivační, tak ten věrnostní program bude vždycky nějakým způsobem odstupňován a ten turista má možnost získat nějakou odměnu, která by jakoby připomínala tu stezku rozhleden a vyhlídkových míst.